Takže dámy a pánové, vítám vás u našeho prvního dílu naší nové série, která se jmenuje Gamer Server, který je Survival Games, chodí tu Gamer a nový skin. Tak, já se toho... Ale zpráva, jsme VIP! Jo, nenatáčej, vypni to, dělej. Jo, vypni. Tak, hotovo a takže jdeme. Kde? No, no, dám. Takže Annihilation 1. Tak je to, já jsem VIP, takže já si vezmu Minera. Miner. A já prosím, Ne, tak já se vezmu na červený. A teď jsem takže na červený. Doufám, že já to budou koukat jaký diváci. Je mě to všichni zaštve, když to točím, že se na to ani nekoukáte. No nic, tak my si dám na těch nějaký železo, tam si kdo má skipper, tak točím video na YouTube. A! Je vykupat tu díru, jsem si tam jsem uvědněnej. Takže teďka koupám nějaký železo a vydáme se na diabu, už je přímo teďka byla druhá fáze. Dámy a pánové, tady to někdo zastavil, nechal, proč? Jo. 12, 14, 13, ale nevadí mi to. Musím rozchodit trošku majka. Ty menší výpadky budou, dneska mi. Já nevím. Co jestli... Tady 15. 17, 19. Máme 19 železo. Mám trošku logi, takže to omyslte. No. To by mi psal. A dost. Tam. Hej, jsi jsou přidáte, jako není tam jim pole, není to na něm. Jako, jo, no, takže... Takže teďka si jdem přidávat toho pana stáď. Speciál. Ne, teď tohle to dáme speciál. X, Y, Z. Tam já popcorn. Ježiš, já jsem se na to vzpomněla. Jsem na to vzpomněla. 26. 8. 5. 30 železa to ještě nespáče. A co to tady to železko? To ještě mě lidi, oni se nějak nám vzpomněli. Tam byly nějaký lidi, které se časí. Vždycky mám, když prší nebo prší, tak mám někde čau. Čau. Já teďka natáčím video na YouTube, tak se neplaš. Jo. Takže, to... Jel jsem. A jdu stavět na střed obrany.
Hej, ty ten můj skin spíš se hodí k zeleným, protože já mám zelenou to. Já mám zelenou. A mám tak růzlobarevné. Já mám teď, hej, taky máš takový lagy. Jo, ale to je serverem. Já vím, to není Minecraftem. A mě se laguje někdy i Minecraft, takže to je Minecraftem i serverem. Mně Minecraft jede na 329 FPS teďko, takže. To mi teďka, a já mám jedno FPSko! Hej, cože? Teďka mám 5 FPS. Hej, pojď na střed. Jestli máš nějakou sekerku nebo něčím. Mám sekerku. Se dá aspoň trochu zabíjet. Já mám meč, mám kamenej krumpáč a mám 34 železa. Ale tak pojď na střed. Protože, a navíc tady je nějaký ten cheater. Na ránu dává. Jménem Assassin 99. Já jsem VIPčko, víš to? Já taky. Už po třetí. Jak po třetí, že máš VIPčko na třetí? Po třetí jsem se chlapil. Hej sakra, do hajzu. Hej cože? Oni mě dávají na ránu. Da. Kde jsi umřel? Na středu. A hej, ale oni mě fakt dávají na ránu. Tak ty jo. Jako, já jsem taky ve středu, ale jako naší základny. No prostě tam vždycky přiběhne nějaký zelený a mě dá na ránu. Hej, kdo ne? No jako, ale tak... Si to pak vyscreenu. Já mám natočím video. Krátký, přes to natáčíš. Já budu natáčet přes kamtázy, ale za chvilku. Já teďka natáčím přes Google, já teďka natáčím živě. Jo tak, takže živě, no tak to jo, kde? Na YouTube? Na YouTube. Ale to nejde. Ale taky mám. Ty já mám strašný lagy, jak to mě chci. Jo, to jsi za mě. Já mám 3 FPSek. Mám 3 FPS, jedno FPS, kámo. Hej, pojď zničit všechny saplingy, protože ono pak to nejde zničit, to dřevo, ono se tam furt bude objevovat. Jo, ale, a ty vůbec, to je hrozně. Jenom všechny, co máme na naší základní. Takže, to je úplně trol, když... Dřevo. Kámo, víš, kde jsou tady dio? Vím. A taky. Já už hraju hodně dlouho. Hej, kámo, tady hrál asi 5 let, ne? A prostě on neví, kde tady jsou dia. Haha. No. Tak to jsem hrál. Kecáne. Ne, on to fakt neviděl, on šel někam blbě. On ještě se nechal mnou vést, nebo? Šel prostě za mnou jenom, že to neví, prostě. Já mám tady stavím obranu, která se nedá zničit. Sakra, tenhle server se tak laguje. Já mám ale ne tady. Jako ráno se právě že vůbec nelagoval. Hej, no právě, mě taky vůbec se nelagoval. A nejenom prostě teďka mám 3 FPS, 2 FPS, 1 FPS. A dokonce jsem měl... A nejenom... Ale ne, že mě by se lagoval jako to. Minecraft. Ale mě se laguje jako... Server. Ten server, jakože mě prostě taky. Já jdu a najednou se vrátím. Tak to myslím. No to, mně se to taky stává a mně se laguje i normálně, jako. Mě lagí, že mám úplně, a jedno FPSko! Já zkusím lomanou, jestli na lobíčku se to nelaguje. Hej, na lobby se to nelaguje, tak můžeme zahrát něco jiného. Ne, ještě to dáme. Kolik máš odběru? 10. Mám 20. Od jakýho roku natáčíš? Od tohohle roku. Cože? Já od roku 2013. No, já jsem měl hodně dlouhou pauzu, protože jsem chtěl točit přes něco jiného, než přes tablet.
Ty točíš přes tablet? Ne, teď už točím přes počítač, ale předtím jsem točil před tablet. No, tak to se nedivím. Jestli chceš poslat kanál, tak já ti ho klidně pošlu. Tak mi ho pošlu, já ti to pošlu. No, mám 19 odběrů, jo, ale tak... Tak budeš muset... skoro... Hej, budeš muset natočit, víš co? Speciál budeš muset natočit, tohle je teďka speciál. Já teďka točím speciál za 10 odběratelů. Že tam ty jsou tak nepovedený, že bys ani něčem měl. Hej, já mám... Že ty hry prostě padají. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 videí. Já mám více než 16. Kolik? Nevím, asi 20. A včera vyšlo jedno video a včera vyšlo dvě videa. No včera vyšlo asi 5 nepovedených videí. Hej, nevíš, jak se uploadují videa přes Camtasia? No. To taky nevím, protože... A ty vole, hej, ale to jsou velký lagy. Flingas. Hej, pak udělám někdy reklamu. Hej, kámo, prostě. Najednou se v ruku hodička, 45 FPS, jo. A tady úplný lagy. Tak můžeme mít na nějaký server, kde by... Kolik lidí je právě na livestreamu? Nula. Nula, jo. To je teďka mi čumí nula lidí. Jsem oblíbený! A nejste tam... Oh, já měl na livestreamu jednou 200 lidí. 200? Jo. Ty jsi ale puberťák. Hej, rychle, pod na dia. Já už tam nejsem dávno. Tak se připoj na tu arénu. No ti to zpátky hodí ty věci, které jsi měl. No jo, jenže že jo, když už je tam fáze 3, tak se nepřipojíš. Jak to? No to nejde. Když tam je fáze 3? Je tak to... A máš třeba jak, máš třeba Steam? Já se stáhnu pak, no, já jsem to odstáhnu, mě už nebavili. A to pak zase stáhnu, protože... Hej, stáhnu si pak nějaký Half-Life nebo něco, co je zadarmo. Ty vogy, co se to tady stalo? Ale dáš mi tvoje věci? Nedám, já se tam už... A to neříkal to, já to říkal tomu zombíkovi, on měl iron věci. Dobrý. Dám. Oh fuck. Tak tohle to bude Armageddon. Protože já mám lag jako prase a musím kopat díl. Hej, tak nepůjdem na jeden server, kde jsem trial OP. Jo, počkej, ty jsi OP? Trial OP, to je zakoupený OP. A můžu být normální OP? No to ne, nemůžu dávat OPčko. Se musí zakoupit za 300 jako já. Já jsem se tam... Hej, a budeš nám čipovat idea? To nejde. Nemůžu. Ale máš Smartcraft? Já si jdu stáhnout to, já si jdu stáhnout Steam. Takže tohle je napůl jako jak si stáhnout Steam, ty. Kdo z vás nemá Steam? Koukněte se na toto video. A... Sakra do prdele, proč mám takovou obrovku? Jo, kdy mě svedí hlava k prase. To se teď kon... Čor... Mě to... Lovat normální televizi, teď tam máš IPčku. A teď jsem si udělal z toho normální obrazovku, který jsem měl. Můžeš hej, víš, že tady ten obrázek je přesně podle toho. Holy shit. Nainstalovat Steam dáte. Dámy a pánovi, dáte nainstalovat Steam a pak se vám ukáže takováhle obrazovka,
to máte si... Takže tady máte nějaký informace, funkci... Já si dám jetpack na to. Vrám a takže ten install stínov a trvá mi to pro jednu sekundu. Tadá! Hej, já jsem si dal... Hej, dá si mě do přátel. Na čem? Na Steamu pak. Jo, tak jo. Pak si tam stáhni Team Fortress. Můžeš se jako, co to je na našem kanále. Já vím, co je Team Fortress, a mě nefunguje na tom. Já to točím na notebooku malým. Já to točím na tom středním notebooku, já to netočím na tom velkém notebooku. Já to točím na středním, ne na malém. A hej, nastáhnu si nějakou free-to-play hru. No, free-to-play je... Zdarma. A Warface třeba. To je free-to-play? Co? To je, jak jsi říkal. No, jo, je. A je to multiplay? Multiplay, jo, je. Ty mi pošli, jak se to jmenuje. Tak se koukni na tohle video, jak ho pošlu. To je ukázáno, kde jsem to hrál s mým bratránkem, s kterým natáčím. Ne. Se koukni, sranda to byla. Víš, já si tam ty odkazy musím kopírovat. Ty vok, já musím zastavit video. Hej, tak já si to nejdřív stáhnu. A pak vám, takže tady přímo musíte dát 13 let, tady si vyberete jazyk, já mám češtinu. Takže procházet, dáme procházet, takže třeba si to někam uložíte, mi to úplně ukradený. Třeba plocha. Ne? Mám malou místa. Hej, jak se jmenuješ na YouTube? Pavel Macháček, Macháček teda. Pavel. Pavel Macháček. Jo. Já mám málo místa na Steam. Ej, neukazuj můj Skype, ty vole. Oni neví, ale... To. Hej, už máš 19 odberů. Je. Počkej, jako já mám takovou fotku. Hej, mám tam fotku. Jo. Já se právě koukám na Steam. Je tam takovou... Počkej, ty teďka se koukáš, jo? Jo. Co jsem teďka udělal? No, vlastně teďkon tam vidím, jak tam dáš váš administrátor plocha s tím. A teďkon... Jo, ale já nemám dostatek místa. Já nemám dostatek místa, ty vole. Já mám 19 výběrů. Počkej, já to jsem si... Jej, ment. Teďka mám už, vole. A to je hustý. A co? Ve prdel. Mám tam takovouhle fotku. Čekaj, já se to kouknu. Mach, ale ježiš, já to půjdu, já tam ještě mach, můžu taky nahrát video teďka. Má, jo. Tak, teďka dám. Já si teď koupnu nahrávat Warface. Ne, já mám 11 odběratelů. Hej, čekej chvilku, jo. Jo. Tady,
Volíte místo na disku. To je pro vaši hodinku. No a toho bude konec.